lidi, tady je Kiki a vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme teda nějaký random vlog. Tady jsem řekla vlog, myslím, že jo. A teda tady kouká Áňa. Zdravím všechny. A tady je brácha. Ahoj. Mýho bráchu jste asi neviděli, doufám, že ne, jelikož, no, nevím. A teda oni tady oba dva, nebo jenom Áňa, tady paří Minecraft, brácha tady kouká na nějaký vlaky. Takhle nějaký vlaky. A tady Áňa paří Bed Wars, se už to hraje asi 3 hodiny. A fakt ti to baví, že jo? No, mě se to hrozně laguje. A tady je moje tojčika z papíru. To je čika. Tojčika. Je to teda nějaký random vlog. Chtěla bych říct, že o prázdninách bych chtěla, aby vycházelo hodně videí. Nevím, jestli se to povede. Budu mít předtočených asi 5 miliard videí, ale chci, aby to vycházelo nějak pravidelně. Mám brýle. Ježiš, já jsem slídla. Áňa padá! Já jsem opilec. Vyzrela. Já jsem opilec. A teda já bych ukončila tento random vlog. Budu točit ještě jeden, toto je první část. Točím ještě druhou část. A loučím se, ahoj!